Ty vole, to je chirurg do píči. Mám něco napájeno. Sorry, kurva. Já musím ty šroubky volat, když se mi ztratil, vole, ještě. Vole, nejsem moc chirurg, vole, teď se to roztáhlo, vole. Vole, taková koula, tak to zavap na tom, když to nevadí, vole. Mám v ruce, zapalovat. Co hra? Ne, chci to tady rozpálit. Rozpálit? Ne, kopilovat. Vlastně.